Kondolenční dopis současnému prezidentu JAR poslal v pátek i český premiér Jiří Rusnok. Jenže jak se pak svěřil ministru obrany Vlastimilu Pickovi, na pohřeb se mu moc nechce. Za svá slova, která v pátek popoledni zachytili sněmovní mikrofony, se premiér včera omluvil. S hlubokým zármutkem jsem přijal zprávu o úmrtí bývalého prezidenta Jihoafrické republiky a držitele Nobelovy ceny míru pana Nelsona Holišaši Mandely. Tohle teď ještě se zemřel Mandela. Já doufám, že prezident. Byl nejen významnou osobností politického a společenského života v Jihoafrické republice, ale zároveň jedním z nejvíce inspirativních světových vůdců našich dob. 14. v sobotu to je, jak máme mít večeři. Já mám ještě nějaký oběd, pak máme večeři. Takže já jsem ve strachu, jestli nebudu muset ještě jet tam. Vůbec se mi tam nechce, vůbec. Velmi jsem si cenil jeho odhodlání, jež projevoval v nelehkých dobách jeho africké historie, co by bojovník za lidská práva, mezinárodní mírotvůrce a první demokraticky zvolený prezident jeho Africké republiky. Pak mám 19. zase v Bruselu. A to vole, já nevím, ještě, ale to je dálka jako prase, já nevím, to, bych tam musel jako linkou nebo něčím. Pevně věřím, že odkaz Nelsona Holišaši Mandely bude žít dál a stane se inspirací pro následující pokolení. Nechce Mezinárodní den Nelsona Mandely stane symbolem životních ideálů a odkazů této velké světové osobnosti a připomínkou nutnosti bojovat za lidská práva, svobodu a rovnoprávnost. Já doufám, že Miloš je nažávený, že chce někam jet a že pojede. Přijměte prosím vyjádření nejhlubší soustrasti jménem mým i vlády České republiky a tlumočte naši účast rodině a blízkým pana Mandely.